Lenny Henry. And a great master creates 15 original paintings when Bravo's Panorama explores the mystery of Picasso. It's all ahead tonight on Bravo. Poskakuješ jako koza. Vy jste se v tom zase vrtal, pane doktore, že jo? Ale prdláj se vrtal. Paže v pažení, dlaně směřují vzhůru. Na první dobu spažíte, přetočíte tu... Nohy si zmil? Na druhou dobu chytněte pažení za a přetočte tu zpět. To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. Co uši? Vždycky na něco zapomeneš. Když má člověk takový plachty jako ty, tak nesmí tu údržbu zanedbávat. Včera jsme vozili cement. Jestli dneska zaprší, tak se ti udělá za ušima beton. A budou ti to muset ocekat majzlík. Ses měl narodit jako kůň původně. A v poslední chvíli si to pámu rozmyslel. Hluboko pod ní. Krásný dol. Temné jej hory broubí. Lesů věnec objímá. Jasné jezero dřímá. Uprostřed květoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine. Až posléz v
bledé jasno splyne tam onen čas, kde k lásce zval hrdliččin hlas. Jen se neposer, papundekle. Vem si je. Dej si to na uši. Když to budeš nosit, tak ti uši krásně přilehnou k hlavě. Na břehu jezera borový šumí háj, z něj drozdů slavný žalm i jiných ptáků zpěv. Na skále rozlehlý je strom, starý to dub, tam v dolu zeleném roznáší bílý květ, tam řídí nad lesy divokých husí let. Není vám zima, Bohumko? Je, pane Pávek, ale představte si, že mě nikdo nechce zahřát. A že nic neřeknete? Zrovna vám, co? Vy jste samý sliby, ale skutek utek. Čau. Máš časy, kamaráde. Jo, časy. Se mi včera narodil kluk, no, tak jsme trochu oslavovali. Zrzaví děti se taky oslavují, to mě udivuje. Tak co je? No, trošku oslavoval. Oslavuj, ale prací. Máš tam závozníka. Já ho neviděl, byl za setnou. Vidíš ho? Vidíš ho, vola nemožnýho? Bej tam kámen, tak seš mrtvej, ty hovado je chytřejší, pojď! Je líto! Daleko zanesl věk onen času vztek. Daleko těho sen umrý jako stín. Obraz co bílých měst u vody stopek. Takť jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Dál co neumím. Jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Ono to snad nemá brzdy, nebo co? Přinesl, ano.
Lano, přines. Jednou špatně skončíte, pane doktore. To každé, Karle. Ten pilíř byl týden starý a stálně 500. S rákosníkem končím, to ti hlásím. Ať si s ním užije zas někdo jiný. Já vím, Karle, nemáš to s ním lehký, ale komu ho svěřit? To mě nezajímá! 5 let ho mám na krku, 5 let! No. To by nevydržel ani svatý! Já tě chápu, Karle, já tě chápu, ale... Komu ho svěřím, prosím tě, komu? Duda je moc mladý. Jako řekni ano, můžu ho svěřit tvýmu mužovi. Ten by ho zabil, pane Pálek. On je strašně prchlivej. Dobře by udělal. Hele, ty proč si tomu Pražákovi naboural plot? Ten chlapec potřebuje otcovský přístup. A to ty máš, Karle. To ty máš. Umíš to s ním a ona tebe dá. Nic takovýho. Vraťte mi šestáka. To je taky blbec, ale umí aspoň zpívat. Pane Pávek, nikdo nemá tak čistý auto jako vy. To nemůžete Otíkovi upřít. Říkám dožní, dílaní minutu. Vidíš to. Tak jsem tady. Nečekáš si dlouho? Přivezli maso. Kdo ti to dal? Pan Pávek. Ten prej dneska řádil. Už tě nechce, říkal předsedovi. Dejte je nikomu jinému asi. Naštvaný byl hrozně. Budeš jezdit s Turkem? Počítám. A to si užiješ. Tady jsem ti přinesla košile a ponožky. Bez tak nemáš v čem chodit. A nemyslí si, Turek se s tebou mazlit nebude. To víš. To ostatní ti přinesu zítra, to jsem nestačila vyprat. On ten Turek taky ty závozníky fackuje. Co to je? Kde se to tu vzalo? Otíku, pojď sem! Na ty neměl tady nějakou ženskou? Tak jen pojď. Pojď. A tady mi přísahej. Pojď. Přísahej mi tady pod obrázkem svých rodičů, ubohých zemřelých, jestli jsi tady nějakou měl. A podívej se mi do očí, ano nebo ne? Dobře, jdem na to nádoby. A do parádního pokoje nechoď zbytečně, tam se moc nadělá. A ten cvinčík tady na stole, ten si uklidíš sám, až umejem nádobí.
Hele, a tu parádu by si mohl sundat. Takže já tím sundám sama. Když ty, no vidíš to, to je lepší. Ale pojď, pojď. Přece, já nemám tolik času. Pojď. No pojď, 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 jen pojď, pojď. Úzké a nedovede zakroutit holouběti krk. To si holubáš. A otíku, hrgotej jsem zapomněla, já jsem ti něco chtěla říct, ale to počkaj, já ti to řeknu potom. Ráno jsem ti vyprala, cejchy ti přinesu pozejtří, králika a knedlíky máš v troubě. A pořádně si to ohřej. Otíku. Senzační film. Rumunský. Máš lístek? To musíš vidět. Tak tady. Ještě, že jsem ti ho koupil. Tu máš, ať nezmeškáš žurnál. Oblíka lonem. Jdeme, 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 jdeme. Pojď. Je to trochu cestopisný a trochu erotický. No, já bych na to šel ještě jednou, ale nemůžu. Musím se koukat na besedu o hovězím dobytku. To můj křát zas nějak neukazuje. To bude asi lampa člověče. V žádném případě neodcházet před koncem. No. Konec je úplně nejlepší. Paní Hrušková! Paní Hrušková! Jaký to je? Ale holka, málem se to vůbec nepromítalo. Prodala jsem všeho všude 6 lístků. Jo? Aha. Tak nashledanou. Kopřivy, do nádivky velikonoční. Ježiš, tolik já nedám. Co v kině, hrajou? Hrajou, ale málem nehráli. No jak je to možný? Já jsem na to sám poslal 6 lidí. Vyšli všichni. Z toho budu mít zase opár. Bestie. Těšilo. Neboj. Jen si dupni, že ne. Dupni. Tak jsem slyšel, Karle, že si tomu Pražákovi načechral pilíř. Starej se o hroby, Havrane. No, ono, dopředu se to jezdí, ale zacouvat to už od chce Fištróna. Tati, večeře.
vesti. Prej se naboural panu Rumenovi do brány. Že to není pravda. Jest a nestarej se. Přitom se nedá jíst. To vám nestačí, že bydlíme u hřbitova? Jestli neumíte nic jiného, tak toho nechte aspoň při jídle. Jako bych přezvykoval pohřební věnce. Voda ti vyteče, chlapec ti uteče, bude lásky konec. Voda ti vyteče, chlapec ti uteče, bude lásky konec. Náhodou. Je to tam rozbouraný pěkně. My jsme se tam byli podívat. No a co? No a co? Dobrý večer. Vlastně dobrou noc. Dobrou noc. Tak zatím na úterý v 9. Úterý v 9. Tak jdeme. Dobrou noc. Jo. Přines rům. Ano. Co tak rychle vypadli? Skaj rodičovský. Musíš jít ty, Kájo, já nemůžu. Nemám udělanou hlavu. Do školy? I tam ty, Kájo. Já bych šel. Takže prosím vás, ten ručník, kdyby každý měl, a abyste laskavě dohlédli na ty domácí úkoly. Jinak je to zatím všechno. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou. Takže hlavně prosím vás, na tu úpravu dbejte. Jinak jsem s tou třídou spokojena. Naschledanou. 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 Dobrou noc, naschledanou. Tak co pak? Jak píše? Hezky. Písmo má úpravné. A v čem by se měla zlepšit? V čem? Zájmena jí dělají potíže. Tak s ní procvičujte ta zájmena. Zejména zájmena osobní. Zejména zájmena. Uh-huh. Tak dík. A jak se vám tady líbí u nás? Docela jo, snad si zvyknu. Haló, tak ještě děláte. Už jdu, pane Pavlíček. A kdy bude zase rodiča? Zase začne trochu. Tak nashledanou. Prej si zničil tomu Pražákovi bránu, Kájo. Je to pravda? Bránu? Stodolu. I s krovama. Ježišmarja. Ušek trojů, a co jich tu je? Praha už volá, Praha už volá, rytmem Václavského náměstí. Ráno, když svítá, slunce nás vítá, a když prší, tak pro štěstí. Nemám závozníka, člověče. Buď stávkuje, nebo se oběsí.
Kiku. Vstávej! Budeš mít krásný slechy, ale nevyděláš si ani na slanou vodu. Vstávej! Jedeme pro cement. Brandy s nadlabem 146,60, mělník 252,115, Ústí nadlabem 180,144, Děčín 175,171, Orlice, Týniště nad Orlicí 92,10. Pořád čekám, kdy mě přijdete zahřát, pane Pávek. Jednou k tomu přijde, Bohunko. Neposlouchej cizí hovory, jsi vyzvědač nebo co? Nezapomeň na tu schůzi. Můžeš mi ukázat? Co máš dá vozníka? Na draka! Sem to dej, vole! No jo. Vy jste pro krmivo? Jo. Políně, jo? Jo. Pro směs? Jo. To neděláš dobře, Jaromíre. To? Že strkáš ty vypálený sirky zpátky do krabičky. Proč? Jednou to poznáš. Pane Páve. Pane Páve, já nechci Turkovi. Nevážil jsi s mě. Požných půjdeš Turkovi. Ke mně? Až pokud to hrábě. Tak si je doma prohlídni. Možná, že už mají pupeny. Požník Turkovi. Pak chceš hodíku. Podívej. Tohle to ti přinesl ti dnes. Má tě rád, chudák. Neví, jak by ti to řekl. Měl bys mu odpustit, Kájo. Před bouřkou, když klesne tlak, tak to se mnou umřeň. No to
To a taky, co tam máš dál? Ty křečový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím. A na venol bereš? Beru. Tak. Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá, platím. Já otočím hlavu a už ji nedám na zpátek. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo. Tak neotáčej hlavu, otáčej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normálně a nespím o 3:30. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstáš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně, Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšky. Tak víš kam jeď? Jeď do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium. Ať víš, do čeho jdeš. Hm? Další! Vážený soudruhu, v rámci plnění náročných úkolů pětiletky... To je ale krásná loď. Kde pas jste ji vzal? Kluk ji dělal. A v zájmu plnění dodavatelsko-odběratelských vztahů potřebuje náš podnik závozníka. Váš Honza? No jo, lodě, to je jeho. Rádi bychom využili bohatých zkušeností vašeho pracovníka, soudruha Otyra Kosníka. Se soudruhem bylo již hovořeno, byl mu nabídnut služební byt v Praze na sídlišti Lhotka a soudruh souhlasí. Dřevoplech, národní podnik, osobní oddělení Koutná. To jako, že by Otík jel do Prahy a zachránil ty odběratelsko-dodavatelské vztahy. Tak nějak. A co ty mi k tomu povíš? Co já? Já s tím končím, jak víš. Tak co bych ti k tomu povídal? No právě. A co no právě? Karle. Dovedeš si představit toho kluka v Praze. Dovedeš si to představit, takovou věc, jak on bloudí po těch ulicích. Všecky baráky na tom sídlišti stejný. Nedovoláš se. To neděláš dobře s tou Sirkou, Jaromíre. A to už si ani nechci představit, jak zastavuje dopravu. Jak náš Otík zastavuje pražskou dopravu, aby se mohlo někam zacouvat. No to já si taky radši nepředstavuju. Ten dopis, Karle. Tak tohle bylo naposledy, to ti říkám, Pepíku, tohle bylo naposledy. Co si myslíš, člověče, že se si tady muckám v mým věku, nebo co? Ještě jednou se takhle vrazíš a poletíš. To je infarkt tohleto. Co je, já jsem se přišel jenom zeptat, kdo by zvedne holku ze školky? Babička, jako vždycky. No, to jsem chtěl akorát vidět, no. Nechal by se mě léčit. To není normální přece. Promiňte. Ten dopis, Karle, ten nevzniknul jen tak sám o sobě. No to ne, musel ho někdo napsat. No právě. Prosím tě, ty se tváříš, jako by ho snad napsal já. Nenapsal to, Karle. Napsala ho nějaká Koutná, osobní oddělení. Ale někdo jim tam musel v té Praze o našem Otíkovi říct, nemyslíš? A já, když ty svým selským rozumem přeberu, komu od nás by se hodilo nemít ho na krku, víš? Jo, takhle, tak podle tebe jsem já v Praze zařídil. Já to netvrdím, Karle, já se jen ptám. Já, který se s ním 5 let vláčel jako s koulí na noze. Já, ale... který ho naučil jíst vidličkou a nožem. Já, který se staral, aby se byl, aby mi nevlez pod... Jakou vlastního jsem o něj pečoval. A mě bude někdo podezřívat takový věci. Tak si to tak neberte. Holky, jeste toho! Co si dělá ta člověk, když je pohřeb? A dolů! Ticho, prosím. Rozpíváme. Starý
Postarej se o sebe, fůjde bráku důležitá. Chováš se jako hulva. Dobrý den přeju, pane doktore. To je výhodička, bydlet tu Krchova, co? Dobrý den. To je s muzikou. Že ten kluk by v té Praze po týdnu zašel. Mně se to jeví jako blbost. Nebo nějaká rošťárna. Mimochodem, jak to vypadá na 7. schodu? Jsou tam. Jak se daří? Dobře. Jen ty motolice. Když vstanete. Tak. Ráno na posteli nejdřív sednout, dlouho sedět, a pak opatrně vstát. Ano. Ty prášky ještě máte? Mám. Fajn. To mi řekni, Karle, jak jsi přišel na to, že na 7. schodě to má tu správnou teplotu? Dlouhodobým zkoušením. Na 6. je teplý, na 8. už přechlazený. A to náš Karel zkouší rád, viď? Na tyhle pokusy ho užije. Dobrý den, pane doktore. Dobrý, jaký to měl? Krásný pohřeb měl, opravdu krásný. To je krásný čas. Krásně se dejchá. Každou takovou chvíli by si měl člověk pamatovat a schovat si ji na horší časy. A potom takový ohřejváček na zimu. Ono už těch krás ubejvá, ale něco pořád ještě máme. Nějaký lesy nám zbyly, pivo máme dobrý. Někdy. Hlídej to, já jdu pro talíře. A holky, Karle? Holky máme nejkrásnější na světě. Kam se hrabou Španělky nebo Taliánky, většinou mají kozinovi. Všim si, kolik těch našich holek chodí bez podprsenky. Téska modeli. Já jsem rád, že už to dorazilo i k nám na venkov. Ten náhrobní umělec mě štve. Fando! Už mě s tou pracovitostí na nervy. Mám toho moc, pane doktore. Hodně neboštíků. Málo kameníku, pojď to spláchnout, fanouši! Kde jsme to přestali? Že nenosej podprsenky. Jo. Ale teď už to asi nedořešíme. Co děláš hezkýho, fanouši?
Pomník. A na tom pomníku je zajímavý to, že nebude mít žádný nápis. Ten se tam udělá, až ten dotyčnej umře. On si dal napřed udělat hrobku? Jo. A kdo pan Hambáčka? To právě nesmím říct. Lidi nevědí, co s penězma. On má barák, televizor, auták, tak si říká, co ještě nemám? Hrob. Teda ten anděl strážnej, co nad váma lítá, to musí být čichta, řeknu vám. Ten platník bych měl asi vyměnit, ne? Zbytečný. Leda by vám dali gumovej. Čechové, státní onáci, bývali Čechové, kluci jak květ. Se ti nezastesklo po škole? To ne, ale já se jdu přeptat na sestru. Aha. Ty budeš maturovat, vi? Ano. A kam, kam potom? Na hnojárnu, teda na zemědělskou. Tak ti budu držet palce. Ať nám neuděláš ostudu. Já jsem s ní ty zájmena promrskával, tak jsem se chtěl, jestli je to na ní vidět, jsem se chtěl zeptat. Třeba v diktátě, jestli něco nezvorala zase. Nechcete vzít tašku? Si? To je ale zvláštní, že se bratr tak silně zajímá o prospěch své sestry. Naši mají málo času, tak musím holt já. Mm-hmm.
Sešity, co? Sešity. Čemu se smějete? Ale tak, jak mě berete hákem přes sestru? Já jsem asi trošku trapnej, že jo? Proč? Ale měl byste se teďka soustředit na studium a nemotat hlavu starším holkám. Teta, pronajímají se tady někde pokoje? Ty jsi můj synovec, že tě neznám. Dobrý, no a jak je to tady s tím ubytováním? Ona vesnice se na mladý muži změnila. My si už neříkáme teto a strejdo. No, tykáme si a oslovujeme se soudruhu. No, to bych ani nevyžadovala, ale jiný zvyky tady jsou. Třeba když muskej chce oslovit dámu, tak nejdřív vstane a pozdraví. Fajn. Dobrý den, vinčuju, a že jsem tak smělý. Dalo by se tady někde nocovat, paní mámo? Tak pojďte se mnou. Chodí u vás muž krok za ženou, anebo je dovoleno jít přímo vedle ní? Může jít vedle, když jí stačí. Jde to. A ne. Dívej se na cestu, ať nezakopneš. Bez starosti. Kece jadí! Proč tady chodíš jen tak? Teplo, ne? Jak to, že ti ten smrad tyká? Od jak živa jsme si tykali? Nezajímali. Kde je malá? U babičky. Nezajímali. Tobě připadá všecko zajímavý. Nejsem blbej! Ze školky rovnou k babičce. Nikdy ti to zajímavý nepřipadalo. A jestli to tak půjde dál, tak se tam odstěhuju taky. A bude to ještě zajímavější. Vem si plavky, pojedem se vykoupat. Teď tam nikdo nebude. Já se koupat nemůžu. Tak se budeš dívat, jak se koupu já. Neblázni, je tady Pepík. Slabý. Yes.
máme spoustu času. To byl kapr. 37. To je slušný, ne? Už kolik vydržíš šesták? 26. A nekouří. Pepo, já se spletla. 31. To není možný. 31. Tak dávej bacha. Večer u Hodíka, jo? Čtyřicet dva. No! Dobrý. Helejte, tak jsem vám to čistě povlíkla. Tam se vám bude spát jak na hotelu. Jo, dík, paní. Bude spát tady u Otíka. Aspoň tam Otík nebude sám. Ono bude lepší, když tam nebude sám. Helejte, to musíte ten plot dělat takhle ničemnej. Vám připadá ničemnej? Když jsem vám říkala, že ty plenky tam nový. A vy je tady malujete rozlámaný. Jak to je, tak to maluju, paní. Vy si nedovedete představit spravený plot? Takhle je to hezčí, ne? A co ta vomítka odfoukla? To je taky hezčí. Nemluvte do toho, Hrabětová. Kolik počítáte za takovýhle obraz? Proč, kdo chcete koupit? A tenhle ne. Kdybyste namaloval můj barák. Který to je? Tabletem. Jo, pane, tak to bych nesvedl. Prosím vás, když svedete starou barabiznu, co byste nesvedl pořádnej barák, ne? Jestli chcete trefit ty okapy, tak mi kapku zelený barvy ještě zbylo. Ty bák, to bych nesvedl. Jak se mi něco nelíbí, tak já to prostě nedovedu namalovat. Čemu se líbí naše starý barabizny, že jo? Tady je objektů, co by se mi líbily. Já nejsem zootechnik, já jsem úředník. Já jsem kádrovák pro dobytek. O každém teleti já vedu agendu. Z jaký je rodiny, co otec, jaký to byl bejk, co matka, jaká to byla kráva. Ale my jsme si to nevymysleli, Václave. Podívej, když to chtějí, vyplňuj. Pořád si říkám, či to může bejt a koukám, že tvoje. Je, děkuju. Kde jste ji našla? Ani se neptej, děvenko. A teď zprovodíme ze světa ten dopis u Rákosníkovi a jdeme domů. Napíši vám četrnou nohou, je to celý nesmysl. Já navrhuju vyslechnout Rákosníka. No, tak to tady budeme do půlnoci. Buď tak hodná, Jano, skoč po mě. Když tam dojde, než ho vytáhne z biografu. A jak to víte, že je v biografu? Je, takhle hraje přece vypečenější. Než všecky předtím. Ale pane, to byla jen legrace. Já jsem vynašel chytřejší hru. Chcete vědět jakou? Co si tak zahrát na lidi, jak jedou v neděli k vodě. Ale jo. Tak ty nám tedy neřekneš, kdo to byl. Když on nic neví, byl z Prahy, viď? Co ti říkal? Aby si šel pracovat do Prahy? Co ti ještě říkal? 57. Co 57? Biografu. Mají. Poslechni, Otíku.
bys do té Prahy chtěl? Tobě se nelíbí ta naše vesnička, krásná, středisková. A ta tvoje chaloupka, rodna. Holuby tě tam nenechají, pačím serou po sochách. A to ti nevadí? Prosím tě, běž už. Běž, běž. Naschledanou. Děláš velkou chybu, Jaromíre, to se ti vymstí. Co zás? No to tvoje vracení sirek do krabičky. Já to vidím jasně. Nějaký Pražák má zájem o Rákosníkovou chalupu. Já vám taky hned můžu říct, kdo? No ten mazal, co se k němu nakvartíroval. Kunc, díváte vy se taky někdy na televizi, když dávají kriminální případy? Jo. Asi ne, poněvadž byste jinak takovou věc nemohl říct. Ten malíř akademický, ten k nám přišel až po tom dopisu. A že nocuje u Otika, to jsem zařídila já, to záleží.